Já jsem vlastně se narodila v tom samém roce, co se ten film točil. Viděla jsem ho jako úplně malá holčička biografu tenkrát teda. A vzala mě na to máma. Vůbec mě neřekla, že v tom táta hraje, takže já jsem na to šla jako na pohádku, teda o princeznách, že 18 let, to jsem znala z knížky, když mě to babička četla. No a já jsem z toho byla teda úplně nadšená. Teď ještě navíc teda, když tam hrál táta, tak jsem na to byla ohromně pyšná. No, musím říct, že táta mi o tom vyprávěl, o tom natáčení ani ne. Já jsem byla tenkrát nadšená, že teda to byl vlastně takový, že hrál toho milovníka, že jo? Že tam měl tu princeznu, on nikdy nehrál žádný prince, to nehrál, ale že teda teď už se to k tomu blížilo.